Člověk, který má pro mě z celé té sady těch výborných kandidátů nejvyšší kompetenci, má to v hlavě srovnané a je pro mě lidsky i z hlediska té schopnosti ten úřad vykonávat, je Pavel Fischer. Zdar, tady Staroida, vítám vás u dalšího videa. Nebudu říkat čtvrteční video, je čtvrtek, protože bych to zase splet, jak pondělí a v úterý. Úvod byl takový jako agitační, že jo, to téma je dnešní jakoby nějaký jiný, ale nebo to, že dneska se spustí ostrá kampaň Pavla Fischera, teda když už se na tohle koukáte, jak už to asi bylo spuštěný. Tak uvidíme, co z toho bude, jo, prý to se slibuje velká bomba, ale tak jako uvidíme. Velká bomba znamená i hodně peněz a nevím, kolik jich tam je, no, tak se uvidím. Tohle video, který teďka točím o Naďovi a tak, tak měla být taková jako parodie na stejka, proto i ten název a tak, a chtěl jsem to točit ve stoje a ne v autě, ale prostě na to nemám čas, takže to nakonec v autě. Už je i docela světlo, ale trošku se pomáhám, takže snad bude něco vidět. Ale abych se nezdržoval, tak přejdeme k tomu hlavnímu tématu, což je 10 faktů o kauze Naďová. Je to trošku už outdated, ale myslím si, že je dobrý si to právě tak nějakým způsobem shrnout. Tak jo, tak jdem na to. Než přejdu k samotným faktům, tak jenom jak to bude a co ta kauza tak, protože určitě víte, jak to nakonec dopadlo, nebo o čem to bylo, že prostě ta Naďová dneska už Nečasová, že zbalila Petra Nečase, premiéra, nechala sledovat jeho manželku, pak kvůli tomu spadla vláda, pak byla souzená, dvakrát byla vlastně osvobozená soudkyní Královou, tý to dvakrát vracel ten vyšší soud a ona to vždycky co dělá stejně, tak jí to sebrali ten případ a teď to dali nový soudkyni, Hajková se jmenuje, a ta je odsoudila dost jako věrohodně a konečně jsme se dostali nějaký spravedlnosti nebo něčeho takového. Jo. Ale ještě to se budou odvolávat. Takže to jste asi postřeli, pokud ne, tak v odkazu je článek, z kterého jsem ji dost čerpal, je to z Respektu a je zadarmo na webu, takže si můžete celý přečíst, je to parádní shrnutí toho. Takže to by bylo k tomu. A co se týče tohohle mýho top 10 faktů seznamu, dělám to trošku jako Watch Mojo, že jdu od desítky k jedničce s tím, že to mám seřazený podle nějaký důležitosti nebo překvapivosti, jo, protože to jsou takový fakta, který, zase jak říká Stejk, že to třeba nevíte, že to nevíte, nebo že jste to nepostřeli, že se o tom nepsalo a tak, jo, že to může něco překvapit. Jo, takže spíš nahoře jsou takový víc překvapivější a dole jsou ty jakoby jasnější a tak. Číslo 10, soudkyně Králová bude končit. Tak, první fakt o tom se psalo tak nějak všude, jo, že teda ta soudkyně ta Králová, co to soudila předtím, tak je prostě teď na ní hozená kárná žaloba. Ale ono jde taky o to, jo, to záleží, to je jedno jak dopadne, protože ona bude stejně končit, protože už jí je kolem 70 nebo 70. A už by stejně jako šla do důchodu, takže teď se spíš čeká, jestli se ta kárna, ten řízení kárný, jestli se vyřeší dřív nebo ne. Protože ona kromě tohohle případu, tak měla ještě asi dalších nějakých 5 případů, kde je zase kritizovaná za to, že to neuměrně prodlužovala a tak. Jo, takže ta už končí a možná i kvůli tomu soudila teď nakonec tak, jak soudila, protože věděla, že už to má stejně za pár, tak si ještě mohla udělat nějaký kámoše. Takže, papa. Číslo 9. Druhé sledování nebylo na Nečasovou. Toto je docela možná ne úplně známý, ale on to není zase tak zásadní, proto jsem to dal tak dolů. Takže čím víš, tím to bude ještě lepší. Ale bylo to tak, že v té kauze byly dvě sledovačky vlastně. Nejdřív nechala sledovat Naďová přímo tu manželku Nečase. Bager. A pak druhý sledování, který řešil ten Milan Kovanda, ten, co nastoupil po Páleníkovi do té zpravodajské služby, tak to nebylo sledování té Nečasové, ale vlastně řidiče Nečase a sekretářky, protože ona měla podezření Naďová, že teda podezření, ona věděla, oni věděli o tom jejich vztahu, tak je chtěla sledovat, aby prostě věděla, jestli na ní něco nekujou a tak. Takže to je jen takový detailík.
Číslo 8. Milan Kovanda nejdříve spolupracoval. Jak jsem zmínil, Milan Kovanda byl ten další, to je nějaký generál asi, další jakoby popáleníkovi, co nastoupil na tu zpravodajskou, do té zpravodajské služby jako šéf. A to, že nejdřív spolupracoval, myslím, s těma vyšetřovatelama, protože to celý prasklo, tak on při těch prvních jakoby výsleších a tak, tak prostě všechno přiznal a byl jakoby otevřený v tom a tak, že ho chválili i Štván. Takže to je určitě jako dobrý. V té soudní síni prej, jakože prostě koukal do země a bylo vidět, že se tak jako stydí nějak, jo? Že prostě pak jakoby tento asi jakoby prožívá, že pak jako nějakým způsobem selhal. Ale každopádně platí, že potom v tom soudním řízení už jakoby jsem už takhle nebyl a všichni mluvili stejně, jo? Že nakonec prostě se sehnul taky. Jo? Takže to je smutný, ale na začátku spolupracoval. Číslo 7. Soud vysvětlil motiv i způsob. Tohle taky není zase tak nic šokující, ale právě bylo to dost dobrý na tom teďka aktuálním rozsudku. Že ta soudkyně, ta Hájková, že opravdu věrohodně popsala, vysvětlila ten motiv tý nečasový, teďka Naďový, já budu říkat Naďová, abychom si to nepletli. A i ten způsob, jak to dělala, jo, protože to, jak argumentovala třeba ta Králová, jo, s tím, že ho nemusela špehovat, tu manželku, protože už ona dávno věděla, že se budou rozvádět a že prostě, no, prostě nějaký takový hovacký důvody a že neměl důvod jí krejt ten nečas a tak, jo, prostě si to tu celá z prstu a byly k tomu prostě jiný důkazy. Ale přímo ta Hajková přesně vysvětlila ten motiv, že prostě to byla ta nenávistý Naďový určitý nečasový, ta Naďová si připadala jako prostě čekanka, že ten nečas furt nešel do toho rozvodu. Jo, takže k tomu měli i nějaký důkazy jakoby odposlechy a další věci, to ještě zmíním. A i ten způsob, jak to dělala, jak se jí to vůbec podařilo, prostě, že se před ní sehnuli všichni ty tři zpravodajci, co v tom byli namočený a tak. A jde o to, že ona měla prostě malíku toho nečase, který úplně submisivně jí poslouchala jak nějakou dominu. Ona ho prostě komandovala, že ho nadávala, měla ho úplně v paži, teda v paži, no, v moci. A kdokoliv si to s ním nechtěl rozházet, tak musel s ní být za dobře, že jo. A ona prostě dělala služby jiným a oni dělali službičky a byla prostě takováhle úplně, vládla celým tomu úřadu vlády, takže to byl ten způsob, což se jakoby ví, jo. Ale jde o to, že při tom soudním líčení se to prostě věrohodně ukázalo na důkazech a ten popis toho rozsudku to přesně všechno rozkryl, že tam prostě fakt nejsou pochyby kolem toho. Číslo 6. Našli se mobily s SMS-kami pro Nečasovou. Tohle byl jeden z těch klíčových důkazů, protože Naďová posílala Nečasový nějaký různý SMS-ky, prostě vulgární a nenávistný a tak. A když prohlíželi její byt, že jo, policajti a tak, tak našli mobilní telefony, kde byly prostě tyhle ty SMS-ky. Takže prostě to je úplně průhledný, jak křišťálová studánka, jak rád říkám, sice v jiném kontextu. Jo, takže se našli přímo tyhle ty maily, jo, takže ta fakt byla úplně pronalezlá v tom nenávistí. Číslo 5. Zpravodajci najali na sledování bezpečnostní agenturu. Tohle je hodně zajímavý detail, protože ten Kovanda, který tam nastoupil teda potom, tak když zase dostal nějakou instrukci na sledování toho řidiče a té sekretářky, tak prostě se mu nechtělo úplně na to nasazovat ty vlastní lidi, že cítil, že to je blbý, že jo. Ono to stejně bylo blbý, protože oni pak dávali zprávy tý Naďový a obec neměli, že ho může jim dát instrukce jenom premiér prostě, nebo vláda. Tak oni to udělali tak, že na to najeli bezpečnostní agenturu, protože součástí práce těch zpravodajců je to, že testují bezpečnostní agentury, jo, jak jsou dobrý a tak, aby je mohli právě využít na nějakou případnou spolupráci, takže ono to najeli na tu agenturu, aby to pak mohli jako argumentovat, že to bylo v rámci toho testování. Takže docela dobrý nápad, jak by řekl Prcek, dobrý nápad. Ale moc to nevyšlo. Číslo 4. Naďovou nasměrovala kartářka. Teď se dostáváme už těm nejlepším. Já nevím, jestli se tohle vědělo, ale Naďová prostě chodila ke kartářce, věštkyni, a ta jí jednou právě i vyložila, že ta Nečasová, že má asi nějakýho mladýho milence. A proto ona se rozjela celou tuhletu sledovačku. Jo, že prostě tušila, že když ona sama byla milenka, tak aby vlastně dostala tu Nečasovou na kolena. Takže odhalí to, že ona má taky milence a řekla jí to kartářka. Ona jí to neřekla na 100%, jo, takže samozřejmě kartářky se krejou. Jo, ale že by to tak mohlo být, takže proto se pak do toho ona pustila. Číslo 3. Nečas křivě svědčil a lhal. Tohle je asi úplně to takový nejsignifikantnější jakoby takový dopad, který to může mít i třeba právě pro toho jako Nečase, nejen pro tu Naďovou, jo.
protože je prostě prokázaný, že ten Nečas prostě lhal, protože nejdřív vypovídal o tom, že o té sledovačce vůbec nevěděl, že se tam nic takového nedělo, že o tom nevěděl. A potom u soudu naopak říkal, že to celý vlastně vyvolal on, že to sledování bylo kvůli tomu, že měl nějaký výhrušky na svoji rodinu a že ta Naďová v tom byla zapojená jenom, že jako měli instrukci, aby ona komunikovala s těma lidma, co to sledujou, jako v jeho zástupu, že to všechno zařídil on. Jo. Takže takhle změnil tuhle tu výpověď. Je to přímo i v tom rozsudku, že teda takhle lhal. Takže se dá očekávat, že na něj půjde přímo nějaký trestní oznámení a to je sazba až třeba 10 let, jo. To je docela mazec. Takže takhle skončil, no, Nečas, chudák. Byl takový slušňák. Policie. Číslo 2. Soudkyně Hájková vrátila do případu rozum. Teď už jsme u takových jako abstraktnějších, jo. Ale to je takový fakt, který prostě podle mě fakt vyčnívá, ale ještě to není ten nejlepší, jo. Ten jsem se nechal nakonec. Takže prostě, jak žijeme tak dlouhodobě v deziluzi z toho našeho soudnictví, jo, a pak sledovat ten případ u té králové, u té soudkyně, dobře, tak ať to rozsoudí jako nějak, jo. Ale pak, když ten soud odvolací prostě, jí pak prostě řekne, že vůbec jakoby se neřídila těma důkazama, že prostě je tendenčně vykládala jednostranně a tak. A vrátí to a ona to rozsoudí stejně. Tak jí to zase znova vrátí a ona to zase rozsoudí stejně, tak to už je fakt jak debilů, jo. No a pak přišla tohle ta nová soudkyně. A toto vzala prostě důkladně, určitě věděla, že prostě samozřejmě teď na tom záleží, jo. I právě kvůli tomu, aby lidi už tím soudům třeba mohli zas mít občas šanci věřit. A za prý dobře vyložila ty důkazy, jako jo, dobře, jak jsme to tak všichni čekali, no, tak jako je to taková presumce viny, tam byla dost, no. Jo, ale že ten rozsudek je tak důkladný. A ona ho četla přímo v té soudní síni, když Králová rozhodla, tak ona jenom řekla, jak rozhodla. A pak za týden dodala nějaký ještě ten písemný popis, jo, že si to ještě asi domýšlela potom. Ale tato Hájková ta přímo to četla hodinu, jenom ten rozsudek tam četli, byli tam ty zpravodajci, Naďová tam nebyla, Nečasová. A prostě vyložila všechny ty motivy, jak jsem o tom mluvil. Důkazy prostě popsala, toho Nečase, jak prostě lhal, jak byl prostě submisivní, určitý Naďový. A úplně to prostě vyložila na stůl a teď to dává konečně celý smysl. Sice se ještě to odvolali, ale už to snad nabralo ten správný směr, takže fakt díky za to. Číslo 1. Nečasová je vítězem a Naďová poražená. Hele, tohle jsem dal nakonec na první místo. Já jsem to měl zařazený tak jako po různu. Tohle je snad poslední, co jsem vymyslel, jo. Ale je to dobře vidět i v tom článku. Tam byla jedna taková epizoda, když teda Naďová byla na koni a drtila tu Nečasovou a sledovala a tak. Posílala i ty SMSky. Tak jednou jí poslala, to o tom se jí psalo, časopis Forbes, kde byla ta Naďová vypsaná jako jedna z těch nejvlivnějších žen v Česku. Poslala jí tenhle časák a do toho na papírku poslala vzkaz, a co si dokázala ty. Jo, tý Nečasovou. No a teď jsme o pár let dál. Nečasová podle těch informací, co se o ní ví, tak je vlastně v pohodě docela, jo, že se tím tak nějak prošla. Je spokojená. Jo, sice se teda rozvedla a tak, ale to potkalo tolik jako rodin politiků, že to je bohužel už taky normální. A je vlastně tam, kde byla, je spokojená, má nějaký svůj biznis a tak. Jo. No a Naďová, která takhle machrovala, tak ta skončila tak, že prostě z ní úplně takhle opovrhovaná ženská, bych řekl. Já si to teda tak myslím. Jo, ať si dělá jakoby co chce, že jo, ale prostě fakt hrůza. Jo, má na sobě prostě 3 nějaký trestní řízení, tohle, pak ještě to uplácení těch politiků a pak ještě vynášení informací do BISky. Jo, rozvrátila takhle rodinu. Potom, co takhle byla, jak byly to trestní řízení, tak zkoušela podnikat jako koučka, to jí selhalo, pak si otevřela nějaký butik, to se jí taky rozložilo, tak teďka prostě podporuje nějaký pejsky a kočičky a je prostě úplně vyřízená. Takže to si myslím, že tak jako lidsky je to nejlepší jakoby na tom. Samozřejmě neznám ty zúčastněný ani tu Nečasovou, tu manželku bývalou. Ale prostě přeci jenom nějaká spravedlnost odpoň existuje. Tak jo, to bylo ono. Zajímavý formát jsem si vyzkoušel. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík.
komentář, co si o tom celý myslíte. Určitě se mrkněte na ten článek, to je fakt dobrý, je to není to zase tak dlouhý a pěkně vám to dá celý obrázek o té kauze. Ještě pak v Respektu byl další článek o tom. Jo, oni to sledovali samozřejmě dlouhodobě, protože to byla excelentní kauza, ještě včetně toho, jak kvůli tomu spadla vláda. A uvidíme, co bude další video. Říkal jsem si, že bych natočil reakci na Titána, teď má nějaký volební video, teď jsem ho koukal, že jsem jel. Trochu mě to vytriggerovalo, když jste ho viděl, tak to možná pochopíte, ale já mu tam napíšu komentář. A jsem zrovna na to včera, teď dneska spustil tu kampaň. A já ho budu podporovat, na to Polánka už kašlu. Protože stejně nakonec ten hlas mám jenom jeden. A vypadá to, že ten Fischer by mohl fakt jako zaprovat. Začíná nějak trošičku růst, no uvidíme, jestli to bude stačit. No. Tak jo, to nebudu natahovat. Mějte se. A uvidíme se u příštího videa. To bude totiž hodně zajímavý video. Zaspojuju to, no, když tak na Facebooku. Tak, čau.